Kongresové centrum Praha je energeticky efektivnější, díky tomu každoročně výrazně ušetří. Téměř 130 milionů korun bylo investováno s využitím energetických služeb se zárukou. To znamená, že dodavatel komplexního a vzájemně provázaného souboru úsporných opatření garantuje finanční návratnost investic z budoucích úspor. Dodavatelem byla společnost Enesa, akciová společnost ze skupiny ČES ESCO. Ta garantuje každoroční úsporu nákladů na energie nejméně 23 milionů korun. Co vše je součástí projektu? Modernizace kotelny, instalace kogenerační jednotky, rekonstrukce zdroje chladu, ale i zvýšení účinnosti zpětného získávání odpadního tepla, lepší regulace či třeba úsporné a chytré osvětlení.